OK, dámy a páni, my si zahráme teda s hru, ktorá, do ktorej budem veľmi rád, ak sa zapojíš aj ty, Jakube. Hra sa jmenuje Party. A ja poprosím Richarda, aby sa vzdialil teda na... Iggy, ty by si si mohol dať teraz voľno možno trošku? Alebo chcete, alebo dáme všetky štyroch, skúsime? Niekto bude 100%. Niekto si musí nechať uhádnout hned. Čože? Takto, skúsme urobiť... Tak ja sa nechám uhádnout hned. Skús sa nechať uhádnout hned. Ja budem teraz čítať... Nebo ja sem koblia. Tak to je prvé. Počúvaj, prosím ťa. Počúvaj, tak keď si to takto povedal, Igor, nemohol by si byť kobliha? No tak jo. Mne by sa páčilo, keby si bol kobliha, keby si možno fakt takto došiel a sa mu predstavil. Idem čítať, hej. Popelárske auto, alkohol tester, bezruký tatér. Ty vole. Už je... Bezruký tatér, jo. Jirko! Jasne! Chceš byť bezruký tatér? Jo. Chceš byť bezruký tatér? No dobre, ja, pozri, ja, ideme ešte ďalej, hej. Donald Trump, dveže metra. Ty vole. Dveže metra. Jakože dveře... To je za mě na písmen, to je ř za... To je... Embryo. Za ž. Eskalátor v metru, eskimácky taxikář. Ty vole. Rozteklá čokoláda, rozbitý vysavač ruce. Zlatá kobliha. Já budu dveže od metra. Dveže od metra. Dobré. Jakube? Já jsem ten tatér. Ty si ten bezruchný tatér? Na chodbu, čo veče. Počuj, ty fakt chceš, aby na konci dňa vlastně Richard povedal, že si bezruchý tatér? No on to nepoví, ale já ho budu celou dobu předvádět. OK, dobré, idem ďalej. Štenice, brouk, šlupka od banánu, tasemnice, těhotná vačice, telefonní seznám. Můžu dát tu těhotnou vačici, ale úplně přesně nevím, ty vole, jako... Čo k tomuto dodať? Ak ste ešte dnes mali nejaký program... tak si ho asi zrušte, hej. Ja budem ale veľmi rád ešte predtým, ako príde Igor, na scénu, my sme tu vyberali teda tieto pekné veci. Kto vymyslel, lebo to mi príde akože taká, že tá tehotná vačica mi príde vyslovene teda ako taký akože fakt zaujímavý typ. Slečno, poďte ku mne, ak môžete teda na malou chvíli. Dobrý večer. Ďakujem. Ako? Klára. Kláro. Toto je darček od nás pre teba, DeLonghi, kávomar. Ide o to, že si bola veľmi kreatívna. To chceme oceniť. A pozor, tuto je taká záležitosť veľmi príjemná. Sama si môžeš vypestovať kávu. Trvá to asi 3 mesiace, ale potom to bude všetko úplne OK. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, Richardova party! Tady mám bordel. Nazdar! Kerte! Nazdar! Kerte, koblihy! Kobli! Kerte, koblihy! Nevím, jestli chci koblihy, asi jo! Dobře, tak si jde kerte, koblihy! Super! Kerte, koblihy! Na koblihu já mám vždycky sladké. Chuť! Sladký! A jaký jiný? Veruňková! Kobliha! Ta je nejlepší. No já radši jahodovou a dám si meruňkovou. Dobře, tak sedí jahodová kobliha. Tak si sedí jahodová kobliho. Dobře. Já radši meruňky, teda jahody, ale ty meruňky, dobře, někdo zvoní. Nazdár. Kačerov. Pane Genzer,
Vás jsme tady neviděli léta. Já na Kačerov nejezdím, já mám auto, vole. Hele, jenom ještě otázka. No. Já pro jistotu budu velmi otevřený dneska, jo? No. Já taky. Super. Nevadí, že jsem se rozbalila? Mně to je celkem jedno, jestli to je rozbalený, nebo to... Já to samozřejmě vrátím, když to bude rozbalený. Nazdár! Až to tady hezky, to, no, si dělá vlastníma, to si dělá vlastníma rukama. Vlastníma rukama jsem to dělal, čověče. Všechno své pomoci, já, míchačka, lopata, fanka, žíce, všecko. Zlatý já český tě mám ruce. Strašně rád. Zlatý český ruce. Vím, co ti dělám k Vánocům. Co? Hodinky, vole. Jo. To je paráda. Sice nemáš ruce, ale máš hezký prsy. No to jo, to jo. Ještě čtvrtej, ty vole. Yeah. Nazdá! Jsem rád, že přišel konečně někdo, kdo je vzrušený. Já ti nevím, jak se mi to stalo. Co se ti stalo, prosím tě? No tohle to. Tohle to? Neříkej, to no, se mi stalo taky. No já ti sedím. Ne. Stalo? Fakt? No fakt? Ježíš, to vůbec tak to. Já ti také sedím, ne? Koukám se. Úplně přesně, mě taky. Dívám se ti na ty. Na ty, na co? No naproti. Naproti, na Blažkovi? Ne. Na Čápy. Na Čápy? No jo. A na ty Vupičáky, víš co? Ty vole, to je výhled. Dívám se takhle v neděli na ty Vupičáky. A najednou. Prásk z týhle zezadu. Kdo zezadu? Voba. Voba zezadu. Nemáš chuť na koblihu? Cože? Jestli nemáš chuť na koblihu? Nemám chuť na koblihu! Mám jít pryč, nebo tady můžu zůstat? Až budu mít chuť na koblihu, já ti řeknu. Dobře. Tak já se připravím, jo? Řeknu normálně, koblihu a ty mi dáš koblihu. Jo. Nemáš s tím problém vůbec. Ha, že do tebe někdy šláp žokej Váňa. Do mě ne. Cože? Do mě ne, ale tu moji segru, tu na ní šláp někdo a ta vykrvácela. Tvoje segra vykrvácela, když na ní šláp Váňa? No, pekařství. Ty vole, Váňa nerošlápne ani pichavku, kolik váží. Máš papír a tušku? Ty vole, mám, ale nevím k čemu. No. Já ti dám papír a tušku. To mi dej papír a tušku, jestli máš. A čím budeš psát? Ha. Ty seš americký film. Stihoruchý Edward. Že jo? Ne. No tak teď už to nedejdu, ale... Tušku mám, stačil by mi papír. Ty jsi vymyslel takový ty různý věci medicínský. Máš ten vozejček a děláš to jenom takhle propiskou. Takový ten americký vědec. Mohl bych poprosit o motýlka na památku. Samozřejmě, není problém. Ale jestli bych pak jakože bych... Mm-hmm. Ty máš motýlky a dáš mu motýlka na památku. A můžu se zeptat jméno? Už se ví jméno? Možná Peťula. Peťulo? Peťula? Možná. Ty své rodiče debili, ti dali Peťula? Můj otec tragicky zahynul. Já vím. Hned potom, co ti dal jméno Peťula. To bych se zabil taky, ty vole, mít holku v takových botech. Žvejkla ho motokára. Prosím tě. Na závodech motokár. Bacha, Peťulo, už ti píše. Na Vltavský jeden Peťula. Normálně to jsem viděla. Úplně na hadry. Peťulu na hadry? 5:12. Já bych to chtěla... Kam bys to chtěla?
Na vříško? Pozor, invalidi vždycky první. Vždycky první. Já vím, vy vždycky jdou první a pak nám to ujede, ty vole. Co ti ujede? Metro! No a tak ti ujede metro a co? Nejsi metro. Astmatik! Foukáš do pitlíku! Ne, já se buď jsi astmatik nebo pornoherec! Ne. Ne, můžu se tě zeptat upřímně? Žereš koblihy? Ty vole, co ti na to mám říct? No nic pravdu! Jím koblihu! Dobře, tak na co čekáš? Až budu mít koblihu, ty vole! A co bude, jako výstavka, nebo co? Ty jsi nějaká, vole, koblihovýstava, vole. Jsi nějaká výstava, ty vole, koňských, ty vole, hoven. Jako, já nejsem žádný prdě. Mně normálně vyprdla trouba. Tvůj fotr nemohl být nikdo jiný než trouba, když se mu tohle narodí. No, to byl můj fotr, i moje máma byla trouba. Ty vole, škoda, že nevyplil elektriku, nebyl bys na světě. Ty jsi jako z trouby něco, jo? No. Máš sobě jabka? Ne, no ne, když jsme se dohodli, že jahody, ne? Jahody? No. Ty děláš štrůdl z jahod. Hele, promiňte, je to úplně jinak, než jsem si myslel. Jo, já jsem dveře z metra a jdu pryč. Čau. Protože tohle... Kačerov! Jo! Protože tohle... Počkej, Bohuši, vráca. Já nevím, či to chytil. Podle mě tu... Jako vůbec nejí, tučíš, co tučíš, první jde invalida. Víš, co jsem? Vím. Co jsem? První jde invalida. Ano. Takže on je hlášení z metra, volá nástup. Já už si nebudu brát kostým, protože teď tě stejně napoví. Hele, něco ti řeknu. Už jsi blízko. Blízko, že? Víš co, mě trošku jebe z těch koblih, vole, víš? No, mě taky. To by taky. A co máš s tím Kačerovem porad? Cože? Co máš s tím Kačerovem porad? Ty jsi přišel... A pozor, vole, pozor. Ha, vole. Kačerov záminka, vole, helma, černý sklo, ty vole. Ha, pečeme kachínku, vole, knedlozelo ve pso. A potom... Já fakt si chceš, no po knedlu ve pso, potom bude, co? Pak si půjdu lehnout. A co já? Já zvlhnu. Ty zvlhneš? No jasně. Nebo musíš mě přikrýt. Tak se odsi ručníkem, ty... Můžeš ještě jednou udělat to, co jsi udělal předtím. Ještě kostýmem? Jo, ne, nemusíš mít kostým. Nemusíš zkusu robit jenom to jisté, no. Udělej to co samý, co jsi udělal předtím, když jsi odkázal. Já jenom nevím, co mám pořád seba koblihovat. Řekni to samý. A jsem Kačerovem. Já jsem dveře z metra, jdu pryč. Klídek, vole. EKG. Fakt toto vydává podle těba EKG taky to zvuk? Když to dělá včela, tak jo, já nevím, vole. Počkej, ty děláš zvuky a píšeš. To znamená, že děláš zvuky a píšeš. Tetovací pistole! Haha, ty vole. A jak by asi chytil, ty blbečku?
To se musí chytit? No, ráda, že bys jí strčil do huby. Ty to strkáš do huby. To znamená strkáš to do huby. Sám se nevychčíš. Jo, ale už se nezapnu. A vlastně se ani nerozepnu, ale vychčím se. To zas jo. Akorát mi to nedělá kruhy na rybníku. On no. Ani do sněhu nemaluje. Ne. Já čurám do sněhu a nic nenapíšu, udělám tam jenom díru. Prostata. Mám zbytnilou, ano. Zbytnilou prostatu máš. Takovou no jako tenisák už prej. Tenis myslím taky zvládla tenis. Ale tak jako... Ty jsi namachrovaná, ty ve tebe ženu po obědě a zvládla bys tenis? No ale myslím, že jenom první podání jako. Já bych možná zvládla i pudla. Pudla. Čím ty vole? No, právě. Ty jsi erotická pomůcka pro pudly teda. Richarde, prosím tě, tak to, zkus se soustředit a chvilku nepovedal... A co dělám celou dobu, vole? Tady utrácím prachy tyhle tý televize, jenom že nevím, ty vole. No počúvaj, zkus se na nich pozrieť, oni ti velmi dobře napovedají aj kostýmami, hej? Minimálně dvaja z nich dost výrazně. Dobře, beru tvoji nápovědu, akorát mi ukaž ty dva. Tohle mi nepřipomíná nic, to mi jenom připomíná, že Pavlín... Ňuf. Že Halina Pavlovská blbě vidí, ty vole. Tady to je, vole, Rosenberg, který přišel o ruce, vole, při nějakým neštěstí, ty vole, a dělá to propiskou, vole. A tam Naďa Urbánková jeblu a obarvila si vlasy, vole. Co ti jako mám říct? Skoblího radši. Jdi do prdě s koblihou! A kde nechceš? Ty jsi kobliha! Ty netetuješ! Ty vyšíváš, ty vole. Ty jsi singrovka, vole. Zkus to naopak. Ty tetuješ. Takže nejsi singrovka. Ty tetuješ. Jseš delfína. Cože? No, jseš delfína. A čím budu krmit, vole? Počkej, ty děláš tetování. No. Takže jseš... Tetovací holub, vole! Já snad porodím, ty vole! Už to řek, kdo to je a co mu je. Bezrukej tetovač! Ano! Já jsem doufal jenom, že se udělá na tom slově tetovač, jo. Michale, přeju hodně štěstí. Jo. A co ty? A pozor, a můžem ti povedat, že dokonce už zaznělo aj on. Zaznělo to všetko dnes, dnes ti no, fakt no. Tak pomáhají, že to je neuvěřitelné. Jak byla ta řeč o těch? Cincinnati a Michiganu. No a Vačicí hlavně, že jo? Tak my jsme příbuzní. Z Vačicí? No jasně. Od Vačice... Přívlač? Vole, nevím, vole, nemám svůj den, vole. Omlouvám se, vole. Nemám svůj den. Kostý mi nepomohl, vole. To, že máš ty brele, mi taky nepomohly, vole. Tohleta, dobře. Super, teď je to lepší, vole. Jsi nějaký starší zvíře. No, jako zas tak starý jsem, páč bych nedokázal to, co dokážu. Vačice, sisel. Ne, jako přímo Vačice.
To jdi do prdele, jestli to je takhle, ty vole. Ale to jste to zdegradovali, tuhle tu hru, vole. Já to hrál celou dobu normálně. Ale jaký hovno normálně, ty vole, ještě mi řekni, jestli to, co si myslím, vole, a budu fakt nasrát. Ne, ty máš, to jako je, ty vole, kde je kouzlo téhle hry? Ještě mi řekni, že si myslím to, co jsi mi řekl, že jsem. Ty vole, já vím, co seš, vole, jasně, teďkon už. Jste se mě udělali debila. Přitom já to vůbec nepotřeboval. Pozor, ty, ale ještě nevíš, jaká jsem. Seš vačice. Ale nevíš, jaká. Šedivá, vole, vačice. Pomůžu ti. Bylo to jakoby v březnu. Ha, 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 aprílová vačice. To bych řekla v dubnu. Ale je to apríl, takže je to v březnu. Super, to mám uhádnout jakýsi znamení, ty vole. Jinak. Březnová bylo... vačice? No, kdyby bylo únorní vačice? No. Nebo únorová vačice? Únorová? No, zkusme to jako únorní třeba. Únorní? No. Březovní. Ha! Ha, vole! Čo, tě osvětilo? V pohodě! Těhotná vačice! Sledujte vaše oblíbené pořady stále zdarma na Prima+. Nejlepší zábava v celé galaxii.